Tento samostatně stojící dům se nachází v klidné části Břeclavi, v Charvátské Nové Vsi, na ulici SNP 61. Máte zde jedinečnou příležitost proměnit ho ve svůj vysněný domov, protože stavební povolení je již vydané a můžete se hned pustit do práce. Dům je kompletně podsklepený. Má dvě nadzemní patra a prostornou půdu, což znamená spoustu prostoru pro větší rodinu nebo více generační bydlení. Na ploše přes 330 metrů čtverečních můžete vytvořit místo, kde si každý člen rodiny najde své. Zastavěná plocha 230 metrů čtverečních a zahrada o velikosti přes 600 metrů čtverečních vám poskytují dostatek prostoru nejen pro bydlení, ale i pro venkovní relaxaci či zahradničení. Okolí nabízí veškerou potřebnou infrastrukturu. Mateřskou školku, školu i potraviny máte na dosah ruky. Ať už potřebujete být v Brně, Bratislavě nebo Vídni, vše je snadno dostupné autem nebo MHD. Tento dům je skvělou příležitostí pro ty, kteří hledají prostorné bydlení v klidné lokalitě, potenciálem pro budoucí rozšíření nebo vícegenerační využití. Pokud se vám tento dům líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi, rád vám ho osobně ukážu. Ale nejdříve koukněte na jakubhrbáč.cz/Břeclav, kde najdete více detailů.